Dobré pozdní odpoledne. Já jsem si vytáhl teda tu nejkratší sirku a mám teda tu závěrečnou přednášku. A jak jsem to tady celý den sledoval, tak moje přednáška je trošku z jiného vesmíru, než ve kterém jsme se teďka pohybovali. V podstatě je to taková trochu úřednická přednáška. Já jsem původem úředník, tu práci jsem dělal rád a už ji teda nedělám a tak občas někde mě vyvezou. Takže já jsem samozřejmě při přípravě té přednášky se potýkal s několika těžkostmi, kterým se ještě dostanu. Nicméně moje ambice je trošku vám jakoby odkrýt ty zákulisní jednání, které probíhají kolem spektra, regulace spektra na národní i mezinárodní úrovni. Jak tušíte, tak spektrum není úplně jednoduchá záležitost technicky a úplný bordel nastává, pokud se to snažíte podchytit do zákona a nějakým způsobem to zkusit zregulovat. To samotné nastavení samozřejmě v minulosti bylo i pod vlivem některých lobbystických skupin. Velká skupina Český Telekom se snažila vlastně vytlačovat z trhu malé hráče, kteří vlastně na spektru, které bylo volně dostupné, se snažilo vlastně přijít s nějakou konkurencí. A spektrum je v dnešní době klíč pro podnikání v elektronických komunikacích a nejenom tam. Jaké je ukotvení vlastně v zákoně v regulaci ve světě? Protože spektrum nezná hranice, protože spektrum je sice omezený, ale nevyčerpatelný přírodní zdroj. Je to jedna z velkých deviz Mezinárodní telekomunikační unie, která jako celosvětová organizace jednou za 4 roky se sejde, zástupci všech států se sejdou na jednom místě a snaží se upravit, opravit, přizpůsobit podmínky využívání rádiového spektra tak, aby to vlastně na celém světě fungovalo. Proto, aby vlastně to fungovalo, tak se tam nemůže sjet prostě 200 států na to, aby se tam dohadovali o tom, ty mi dáš tenhle kmitočet, já ti dám tenhle ten kmitočet, tady poběží tato služba. Ty státy se regionálně se skupují do různých celků. Pro Evropu je klíčový vlastně CEPT, Evropská konference poštovních a telekomunikačních zpráv, kde se připravují vlastně jednotné stanoviska, na základě kterých pak jednotlivé státy pak na tom velkém fóru na takzvané vrstce vlastně hlasují o těch finálních pozicích. Ale tyto uskupení mají vlastně i ostatní vlastně regiony, CITEL, Jižní Amerika a podobně. A potom vlastně ta spodní, ta základna, tak to jsou vlastně pak ty národní zprávy, které převádějí ty pravidla do podmínek toho daného státu. Samotný svět je rozdělen na 3 regiony, takže třeba Česká republika je v regionu číslo 1, stejně jako celá Afrika, protože samozřejmě není reálné na to, aby vlastně od Osla až po Kapské město vlastně všichni používali stejné kmitočty vlastně maximálně, tak radiokomunikační řád, který je vlastně výsledkem těchto všech jednání, tak obsahuje různé poznámky, kde ty státy jednotlivě můžou vlastně vystupovat z těch daných pravidel a stanovovat si nějaké výjimky. Samozřejmě to základní pravidlo je, do kterého tlačí i vendoři, je, aby těch výjimek bylo co nejméně, aby vlastně všichni fungovali co nejvíc vlastně bez výjimek. Tato mapa je důležitá pro tvorbu těch základních pozic, hraje tam pak jako roli i nějaká diplomacie a podobně. Takhle to vypadá, když se těch 200 států sjede vlastně na tu jednu hromadu. Ta jednání trvají zhruba 3 týdny, 3 až 4 týdny. Po těch úvodních ceremoniálech, kde tam vlastně vystupují ty pupici a předávají si dárky, tak vlastně se pak ta jednání rozpadnou na ty jednotlivé pracovní skupiny. Tady na tomhletom jednání vlastně je to jeden z momentů, kdy si uvědomíte, že Evropa tahá za kratší konec, kdy vlastně ostatní regiony jsou velmi silné, velmi efektivně prosazují svoje pozice a Evropa hledá, snaží se, ale málo kdy najde vlastně spojence na své návrhy, se kterými vlastně tam přijíždí. Ty delegace jsou různě velké, třeba delegace
Spojených států, je kolikrát i stohlava, má v sobě zástupce biznisu, nejenom vlastně státu, jakoby vlády. A vlastně v průběhu těch jednání, opravdu, jakoby, která probíhají třeba do 3 do rána, do 4 do rána, tak intenzivně vlastně se snaží vlastně tady ustoupit, tady neustoupit. Posledním hitem vlastně poslední konference právě byly Starlink a podobné vlastně satelitní systémy, dalším velkým hitem drony, bezpilotní prostředky, jejich regulace, jinak se na to dívají na Středním východě, jinak se na to dívají v Americe. Takže hledání vlastně kompromisů a té finální pozice je klíčové a díky tomu, že vlastně to zatím je velký biznis, tak vlastně vždycky na konci dne je ten kompromis, je ten výsledek. Byť ten kompromis může být, založíme pracovní skupinu, aby jsme za 4 roky vlastně mohli jakoby diskutovat o nějakých číslech. Když se podíváme do České republiky, kdo do toho mluví? Mluví do toho vláda a ministerstva, mluví do toho regulátor, specifická ministerstva, ministerstvo obrany a ministerstvo pro spektrum pro necivilní účely a ministerstvo dopravy pro dopravní systémy a teď právě klíčově při vyjednávání o satelitní komunikaci. Samotný regulační režim, základ zákon o elektronických komunikacích a prováděcí předpisy, jeden z těch nejdůležitějších, co za to znamená nařízení vlády o stanovení výše poplatku za využívání kmitočtů, co kde je, vyhláška o plánu přidělení kmitočtových pásem, to znamená, co, jaké pásmu, jaká služba v České republice vlastně funguje, převod vlastně toho světově domluveného radiokomunikačního řádu do podmínek České republiky s těmi všemi výjimkami. A pak už taková specifika jako vyhláška o náležitostech zkoušky, jako ovládání vlastně přístrojů, amatérská, radioamatérská vyhláška a další. Základní instituty, jak se spektrum využívá, všeobecné oprávnění, za všeobecné oprávnění se neplatí, to znamená typicky Wi-Fi na ovladač otvírání auta, ovládání televize, pokud splňuji technické požadavky za využívání spektra, vlastně neplatím, pokud je nesplňuji, ČTU mě doměří, vyhledá, platím pokutu. Další institut, individuální oprávnění k využívání spektra, kdo dřív přijde, ten dřív mele, dostane papír, je vlastně ten, který může ten kmitočet daný využívat v tom daném místě na té dané kótě, buď celostátně nebo v tom daném regionu a za to platí roční poplatky, ale ví, že nikdo jiný, kdo nemá ten papír, nemůže to spektrum využívat. Specificky to samé, ale pro experimentální účely. To mi umožňuje vlastně využívat tu část toho rádiového spektra pro službu, která tam vlastně oficiálně ještě není. Má to daná specifika, neměla by tam běžet komerční služba nebo aspoň nějakým způsobem omezená a musím ten výsledek toho experimentu odevzdat v nějaké správě regulátorovi. A úplně jiný institut, příděl rádiových kmitočtů, dá se to představit, jako když na Klondajku jste dostali vyměřenou kótu, na který jste pak vlastně, na který jste potom těžili zlato, tak vlastně příděl, který si můžete koupit buď v soutěži krásy nebo v aukci, tak získáváte právo do určité doby vlastně využívat ty kmitočty, nikdo vám to nemůže vzít. A než postavíte tu síť, tak vlastně nemusíte platit za to individuální oprávnění. Typicky vydražíte příděl a máte 2 roky na to, abyste postavili síť a potom si požádali o individuální oprávnění a za ty potom vlastně platíte. Příděl, super věc, jediný důvod, proč se vlastně politici zajímají pak o ČTU, protože se připravuje aukce, budou prachy, hurá. Tak, co nás ve spektru čeká? Regulátor ve snaze být transparentní, tak vlastně připravil kdysi dávno v roce 2015 strategii správy rádiového spektra a průběžně v čase se ji snaží aktualizovat takzvanou situační zprávou o tom, co se stalo, jak plní nebo neplní ta opatření.
Tady je právě ten zádrhel, se kterým jsem se musel vypořádat, protože ačkoliv ten návrh té zprávy byl vlastně zveřejněný někdy v březnu, začal nad tím mezirezort, tak se pak na to někdo vykašlal a už to nepokračovali. Takže tady uvidíte návrh toho, co vlastně si regulátor představoval předtím, než mu přišly nějaké připomínky, které ještě vlastně nezapracoval a v nějaké době ji snad zapracuje. Nevím, ten člověk, který bude vyhozený, ale asi to někdo veme po něm. Ty cíle z roku 2015, rozšíření využití pásma pro Wi-Fi ve 5.2 a 5.8, vlastně legalizace nějakého stavu, který v té době vlastně běžel, spuštění bezlicenčního přístupu v 57 a 66 GHz, to všechno bylo splněné. Revize poplatkové politiky tak, aby vlastně více odpovídala vlastně tomu vývoji na trhu. Potřeba si představit, že vlastně to první poplatkové nařízení bylo schváleno v roce 2005, kdy vlastně část těch systémů ještě byla taková analogová, nepočítala se širokými kanály. Takže než se udělaly novely toho nařízení, tak se vlastně stávalo to, že vy byste si třeba vydražili v aukci 3.7 za nějaké miliony, ale ten roční provoz by vás stal násobně víc, než vlastně to, za co byste si to koupili, protože vlastně to poplatkové nařízení na to nebylo připravené. Takže tohle, co se tam objevilo jako jeden z těch cílů. Další z těch cílů, který se zdá možná být nepodstatný, ale sjednocení doby platnosti přídělu. V průběhu času, jak vlastně regulátor dával příděly na 900, 1.8 a podobně, tak to nebylo v ten samý čas. A i vlastně teda pak ta obnova přídělu přicházela každá v jiném roce. To znamená, při tom oceňování toho spektra se stalo, že vlastně třeba T-Mobile ta cena za to samé spektrum byla o pár milionů vyšší nebo nižší, protože se oceňovala třeba o 3 roky později nebo o 3 roky dřív než tomu druhému hráči. To samozřejmě ty ostatní napadaly, takže cílem regulátora vlády bylo jakoby sjednotit doby platnosti přídělů. To je úkol, který vlastně furt jakoby trvá. Zpřístupnění informací o udělených právech. Ambice vlastně úřadu byla, aby existovalo něco jako katastr nemovitostí na kmitočty, abyste si vlastně zadali kmitočet a viděli, kdo ho má, za kým případně můžete jít a zkusit ho od něj odkoupit, podpora sekundárního obchodování se spektrem. Nicméně tady se ozvali vlastně někteří operátoři, ozvali se bezpečnostní složky, že není zrovna dvakrát chytré všechny tyto informace vlastně dávat v šanc. Tenhle úkol vlastně byl odložen, byť se v novele vlastně dostal institut nějaké databáze, tak zřejmě bude úplně zrušen. Sdílené spektrum, zase odloženo, koncept sdíleného spektra, v podstatě je to úkol, který není ještě úplně uchopený. Udělení práva k 1.4, není o to zájem z pohledu trhu. Výběrové řízení na provozovatele DAB sítí v roce 2015 vlastně do toho hodili vidle komerční rádia, ten úkol taky trvá, jak uvidíme. V roce 2017 přišlo k nějaký odečet. Stojí za zmínění vlastně úkol uvolnit pásmo 700 od televizního vysílání, připravit aukci kmitočtu, to proběhlo. 1.4 furtovní není zájem, to je takový to, když si dáváte cíl, o kterém víte, že prostě ho jenom skopírujete do dalšího roku, protože fakt to není zájem. Otevření pásma 24-27 GHz, tomu se ještě dostaneme. Výběrové řízení na provozovatele digitálního rádia stále trvá, nicméně v tomto období se podařilo vlastně protlačit novelu zákona, která umožnila Českému rozhlasu vlastně spustit a rozšířit vysílání digitálního rozhlasu. Poplatková politika, další úpravy, sjednocování doby přídělů trvá, never ending story. Tak a ten dokument, který jsem vám vlastně připravoval, ukázal na tom screenshotu, tak si stanovuje nějaké další cíle do dalšího období. Mým laickým okem nejsou to moc inovativní cíle, nicméně aspoň něco. To core je v té společné politice EU, kde vlastně pod tím je schováno
spousta jakoby dílčích úkolů, které se týkají spektra, ale nejsou čistě třeba telekomunikační, anebo se týkají vlastně oblasti dopravy. Asi jste si všimli, že Evropská komise vlastně se snaží v uvozovkách konkurovat Starlinku a připravuje svůj vlastní evropský projekt a připravoval k tomu vlastně regulaci. Velké horké téma je uvolnění případně pásma 600 MHz, osekání vlastně televizního pásma dál. Předsedkyně ČTU se v tomto smyslu vlastně neúplně šťastně vyjádřila v Senátu, kdy řekla, že televize skončí a nic není potřeba to řešit. Takže tady vlastně, když se podíváte třeba právě na tu společnou pozici CEPTu, tak vlastně mě překvapilo, že opravdu většina států, u kterých vlastně ta penetrace televizního vysílání terestrického není tak vysoká jako u nás, tak se vyslovují pro zachování vlastně terestrického vysílání i po roce 2030. Což je zatím ta hranice, která byla na úrovni ITU stanovena, že televizní vysílání zemské má vlastně ochranu. Zatím Česká republika v těch pozicích, které byly zveřejněny, vlastně si hraje s nějakou flexibilitou, nicméně podle posledních prohlášení i zástupci státu mají zájem o zachování televizního vysílání po roce 2030. Milimetrová pásma 5G v 26 GHz, zajímavá věc. V Národním plánu obnovy vlastně stát připravuje nějaké dotační podmínky pro to, aby se vymyslelo, jak vlastně se k 26 GHz a s jakýma aplikacemi se k ním bude přistupovat. Evergreen, rozšíření pásma 1.4, stále ještě. Zajímavý boj bude o rozšíření horní části 6 GHz pro přístupové sítě. V tom materiálu, který ČTU vlastně zveřejnil do konzultace, tak předpokládá, že tato část bude věnována pro airliny s nízkým výkonem. Nicméně už k tomu směřovala připomínka mobilních operátorů, kteří říkali, ne, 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 to je naše, to nám nechte bejt. Takže uvidíme, jaká bude výsledná podoba tohoto materiálu, jakým způsobem se k tomu postaví. Specifikum pásmo 410-450, bývalé kmitočty, které dříve využívaly společnosti Nordic alias Ufon a O2, ČTU ty kmitočty vlastně neprodloužil ty příděly, které vlastně měly, a po těchto kmitočtech pokukuje stále aktivně ministerstvo vnitra a Evergreen poplatková politika. Asi znáte spektrum.ctu.cz, základní informace o regulacích, co se k danému pásmu stahuje, jaká služba, jaké aplikace tam jsou možné, a mělo by to fungovat i na open datech. Portál qos.ctu.cz, výsledky vlastně měření, jak vlastně ze stacionárních, tak z nějakých drive testů. Údajně by mělo být postupně vlastně rozšiřováno. S těmi ty daty vlastně ČTU pracuje v momentě, kdy se vlastně zaměřuje na to, na kontrolu vlastně spektra a rozjíždí kontrolní akce. Teďka na jaře spustilo akci milosrdné, ale jaro, nebo milostivé, nevím. Prostě jakože nebudou dávat pokuty, ať si to operátoři dají dokupy, a lze očekávat, že od 1.7. vlastně spustí ty kontrolní akce. Vlastní kontrola měření probíhá teda jak měřícími prostředky stacionáry. Jsou dvě velká střediska v Karlovicích na Moravě a na Tehově vlastně u Prahy, který vlastně 24/7 vlastně monitorují ten provoz, a potom klasicky vlastně měřící vozy, který teďka vlastně ČTU obnovuje. Tak, to je konec mé přednášky. Díky za přednášku i soutěž. Ještě máme dvě otázky, takže stojí za to odpovědět.
No, já jsem si slíbil, že nebudu hejtovat moc, ale stát vlastně schválil kdysi dávno usnesení, který ukládal vlastně, aby všechny státní systémy, které budou od té doby vlastně soutěžně běžené na IP6C taky a služby. A v postupem času se vlastně vytratil ten, kdo by to měl hlídat. A vlastně tím, že to nikdo nehlídal, tak se na to všichni vykašlali a teď se k tomu nikdo nezná. My jsme chvíli diskutovali s Nukibem, jestli se necítí být jakoby oprávněn k tomu, že by vlastně to hlídal. A zatím ne, nicméně se připravuje nějaký nový státní projekt, který by vlastně měl trošku podpořit bezpečnost a počítá vlastně s IPV vlastně ready službama, které by tam měly běžet. Takže třeba se svítá na lepší časy. Já bych se chtěl pouze pochválit, že náš F-tester, který ČTU bude používat teďka pro měření vlastně těch TCP/IP sítí, podporu IPv6 má. A je jenom otázka času, co ti operátoři na to. Díky.